Ten formát jsme mysleli minulý, mě docela baví. To je dobrý, no. A škoda, že potom, víš, co bychom potom měli udělat? Až budeme streamovat, měli bychom prostě si vždycky sestavit ten tým vyloženě jako na PlayStationu a měli bychom si to zahrát proti sobě. Mega true. Mega true. Tak to uskutečníme potom. Jo, to je dobrý nápad. Měsíční prostě show a potom bys to nebude počítat podle toho, jak třeba by jasně lidi mohli hlasovat. Hej, ty máš pořád Conora McDavida, to je jim fér. A že prostě kdo vyhraje víc NHL zápasů. Přesně. Jako těch způsobů, jak se to bavit, jak se bavit ohledně NHL, je nespočet. Ano, teď už potřebujeme to studio a streamovat. My jdeme na All-Star sestavu. Čau, já jsem Siki. Čau, já jsem Danny. Vítám vás u druhého dílu All-Star v polovině měsíce. Podíváme se na výkony jednotlivých hráčů za posledních 30 dní. Je to vlastně od 16.2. do 15.3. A my každý si nadraftujeme svoji ideální pětici hráčů do pole plus jednoho golmana a vy budete moct v komentářích rozhodnout, která sestava se vám líbí víc. A my už bez further... Jak je to? Further ado. Without further ado se pouštíme do tohoto videa. No, minule jsme začínali z levýho křídlka. Ale my jsme začínali poděkováním, kámo. No ale... To nesmíme zapomínat. Já jsem se jenom už chtěl ujistit, že jsme začínali z levýho křídlka. Ale dneska začneme. Dneska začneme poděkováním, protože já bych to otočil minule, nebo teda já bych to otočil opačně než minule. První věc, poprosíme všechny, abyste natypovali do typovačky, který se ještě nezúčastnili. Jedeme od čtvrtfinále extraligového playoff. Ten model typovačky je hodně unikátní, samozřejmě jako celý icing, co vám tady budu vyprávět. A přijďte se, kdo se ještě nepřidal. Ověřili jsme si v NHL, že samozřejmě pozdní start je trochu handicap a dá se to ještě stáhnout. To je první věc. Druhá věc, součástí začátku čtvrtfinále playoff jsou předobjednávky na naše lahodné mikiny, kterým natáčíme a v kterých chodíme. No vlastně i spíme, to je jedno. Máme prostě na sobě pořád. Ale nový dostanete. Ale byste dostali nový, no, ne ty naše. I když vlastně to by mohlo být za vyšší cenu třeba, který jsem spal, já. Víš co? Nebo za nižší, to nevíme, podle dodávky. Obě, ne, podle poptávky. No, každopádně je to předobjednávka, takže pokud máte zájem nás podpořit a zároveň být součástí naší Icing rodiny, která se vlastně díky tomu, že jsme prodali celou první várku mikin, jsme zjistili, že jako se může rozrůstat, tak do toho jděte. No a Siki poděkuje patronům. Já děkuju patronům, vážíme si toho a máme radost, že jste našeho patrona, protože naše diskuze na Discordu jsou fakt top. Musím říct, že já mám teda velkou radost z účasti ve víkendových zápasech, kde kecáme. Je to tak, většinou prostě na NHL o víkendu, sobotu, neděli, když se hrajou ty zápasy od 7-8 hodin, tak na ně koukáme prostě společně a komentujeme, no. Takže tam nadáváme občas na fantasy. No občas, pořád. Pořád, no. Tak jdem na to. Tak to zase to vezmeme od levasa. Od levýho křídla. A dneska draftu já první levý křídlo. Já beru Minnesotský uragán. Beru hráče, který ho nebaví nic jiného. Srdečně přeruším, ale tohle tu větu jsem teda před sezónou absolutně netušil, že řekneme v All-Star, myslím výběru, víš co? Minnesotský uragán, úplně nadšeně. Přesně tak, beru si hráče, který ho nebaví nic jiného, mám takový pocit, než kroužit za brankou soupeře, třeba třikrát dokola a potom tam mezi kruží vysadne neuvěřitelnou jedovku do šibenice. Kirill Kaprizov. Kirill! 15 zápasů, 7 gólů, 8 asistencí, plus 6, byl tam jeden hat-trick. Jeden z favoritů na nováčka roku a tím pádem... Mega favorit. Jo, v tuto chvilku mega favorit na získání Calder Trophy. Myslím si, že nemusím představovat víc než takhle. On je takovým tím motorem Minnesota v současné sezóně. Je opravdu úžasný a to jeho aklimatizování do NHL proběhlo rychlejší, než jsme si všichni mohli přát. Ale víc než jeho gólová show mě jako fantastickým způsobem pohladila po duši jeho akci. To klasicky obkroužil, jel za branku a prostě do sebe dal přihrávku úplně naslepo na přední tyč a tam byla úplně prázdná kasa, protože golman se s tím stáhnul na tu druhou tyčku. Tak. Love it, to bylo fantastický. S tím souhlasím, asi bych ho taky bral. Vzhledem k tomu, že já vybírám jako druhý pick, tak vybírám Alexe de Brinketa. Kočku. Což je taky další věc, protože bys asi neřekl, že levý křídla si vybereš z Minnesota a Chicago, že jo, přes sezónu. To vůbec. A v tom je to parádní. Alex de Brinket, vybírám ho především proto,
že je furt podle mě neprávem podceňovaný. Vůbec se nebere v potaz, že to je jeden z nejlepších gólostřelců v NHL a vůbec se nebere v potaz to, že forma Chicago a jejich výsledky jsou hodně navázané na úspěšnost jejich přesilovky, která se celá hraje právě na Brinketa. Díky Kaneovi a jeho genialitě to je jasný, ale zakončovatel té přesy je právě Brinket. No a daří se mu to. Už jsem to dal dva přesilovkový góly. A čtyři powerplay pointy. Celkem čtyři powerplay pointy. Jako slušný výběr, no. Já to tady mám na telefonu. Hoši, sorry, no nic. Já jsem potřeboval ty powerpointy, které jsem si tady prostě vysledoval z toho. Dva góly v přesilovkách, celkově čtyři powerplay pointy. Zkrátka celkem 13 bodů a hlavně je v plusu v Chicago. Tak jak děl si vezmeš centříka? Ty vole, nevím. Těžký. Těžký. Connor McDavid, asi můžeš vybírat ty, tady není moc co potřeba vykládat, protože to je fantom, ty vole. Až mi zase někdo napíše do, ne my, nám do komentářů pod video, že je to nafouknutá bublina, Connor McDavid. Stalo se to v minulosti. Tak na ně pošlem Dadího. Tak na ně pošlem Dadího, ty vole, který je fakt jako neuvěřitelný rváček. A Connor McDavid je prostě z jiný planety, tečka, proto si ho beru na centra. Kirill Kaprizov je minnesotský uragán, ale McDavid je prostě NHL uragán. To je neuvěřitelný. 23 bodů? 23 bodů. 23 bodů, to je slušný. Na 14 zápasech. Vlastně už překonal 50 bodovou hranici v této sezóně. 9 powerplay pointů. Co a král? No já ti musím kontrovat Sašou Barkovem. Protože ten po loňský down sezóně, kdy se na něj valila poměrně slušná kritika a vlastně už se, jak se odřív se o Barkovi říkalo, že je hrozně podceňovaný, tak po té loňské sezóně se naopak říkalo, že je přeceňovaný, ale to si myslím, že je tak akorát doceněný. Že tam, kde má být. Přesně, protože všichni ho vnímá jako hvězdu ligy a on táhne Floridu parádním způsobem. Dává góly, vytváří góly, brání, vlastně je jednou z nejdůležitějších součástí floridského oslabení a je prostě skvělý v letošní sezóně. A v tuhletu chvilku je to můj favorit na Hard Trophy. Ty máš Kaprizov Barko a Debrinket McDavid. Přesně tak. Jdeme na pravý křídlo. Který vybírám já, přátelé? První pick. Nevybíráš. Ty jsi vybíral centra. Máš pravdu, sorry kam. No, to se mi... A můžu se snažit prostě trošičku trhát za ty nitky, no, udělat si silnější manžel? No, naštěstí vůbec. Já si je pohlídám, neboj se. Vybírám já, a protože mám zatím manšaftu Kaprizova a Barková, tak jsem si tam dodal ještě dalšího two-way křídelníka a tím není nikdo jiný než Mark Stone, protože jeho veledílo 5 primárních asistencí v jednom zápase je něco, co mýmu oku velmi lahodilo. Je to fakt král a myslím si, že jak jsem tady před sezónou v Icing GM říkal, že si myslím, že Markson není takovým ten hráč, který by ten tým táhnul bodově. Tak mu to teďka trošku kompenzuju tím, že jsem si ho vytáhnul do svého All-Star týmu za tohleto 30-denní období, protože Mark Stone velký dobrý. Kontruju, když jsem si myslel, že budu kontrovat tím borcem. Tenhle ten Fred je podle mě prototypem štírka. Jak velikostně, tak prostě se vždycky najednou zjeví ještě ve chvíli, když už ho odepsal dávno a je to Mats Zuccarello Aasen, přátelé. Minnesotský borec, který právě vytvořil údernou Dynamo dvojici s Kirillem Kaprizovem. Hodně jim to spolu ladí. I přesto, že mají společně asi 175 cm jakoby vzrůstu, tak i tak jsou schopní řádit. Jak říkám, Zuccarello je pro mě synonym jakoby štírka, no, té definice. Mimochodem tohle slovo jsme si oblíbili a oblíbilo se i fanoušci, jsem zjistil. Štírek dobrý. V hodně zprávách se oblíbuje slovo štírek a my to jenom ceníme. Víc štírků. Mats Zuccarello. A Mats Zuccarello už také vysloužil štírek. Ale ještě bych neřadil do kategorie štír. No já bych řekl, že Kaprizov je takový jako definice štírek. Kaprizov. Že Zuccarello už je podle mě moc starý, a to abych o něm řekl, že to je štírek. Ale já jsem opravdu řadil do kategorie štírka, protože už přesto, že je starý, tak ještě dokázal vyplavat mezi tím mladíčky, víš? Když to řeknu třeba o Golomanech, tak o Price už neřeknu, že to je štírek. Ale o Lankinenovi, to je štírek. Třeba o Golomany se mi to nehodí vůbec teda. Lankinen je štírek. Ty golmany jsou taky dacaní, ale štírek musí být prostě... Ty golmanům se dostaneme prostě. Vrstnej hráč. A já mám teda štírka spojený jako s takovým jako mladým. Ale jo, tak může být Zuccarello, no. Zuccarello zase malej, no. No právě, no. Okej, okay, může být. Ale asi máš je to. Je Zuccarello štírek?
Jo, no. Je cukrál Štírek. To je typická. Je svět takový, jaký je cukrál. To není typická. No, to dikcí, to dikcí. Je cukrál Štírek? Dejte nám vědět do komentářů. Každopádně beru si na pravý křídlo Cukarela, protože kolik má banán, kolik má bodů? Jsem zapomněl, jak jsme se tady dělali srandu. 18. 15 zápasů, 4 plus 14. Plus to je vlastně dvorní nahrávač mýho Kirill Caprizo. Neuvěřitelné. Takže doufám právě, že tam bude hodně turnoveru, víš? Bude. Že to prostě bude hledat svýho spoluhráče, víš? Předka jsou. Cukarelo, že to dá prostě Kirillovi. Štírek na Štírka. Přesně tak, Štírek na Štírka. Jdeme do obrany. Tady máš možnost první volby. Tak koho si bereš? Koho bereš? Dajčího. Dungey Hamilton, přátelé, který první, no já můžu říct polovinu sezóny, první třeba 15 zápasů hrál za očekávání, tak to prostě je, ale teď se chytnul neuvěřitelně bodově, no, fakt chytnul slinu, bylo spalej, teď chytnul slinu, těžkou slinu, a no je klíčovým hráčem Caroliny v jejich, ne v sestupu, oni hráli dobře od začátku, ale tím, že se Hamilton ještě dostal do formy, tak vyroste o několik let blue. Fakt hraje neuvěřitelně a pro mě se dostává, pokud to udrží, opravdu do horkým kandidátem i do diskuze o Norrisku. Takže něco, co mu uniklo v malenské sezóně, takže by se znovu pokusil. Já jsem se, že když to získání letos. Tenhle ten to tempo vydrží do konce ročníku. Proč ne? Myslím, že to je hodně reálná show. Ty kým kontruješ? Já ti kontruju Chrisem Letangem. Jasně. Protože ten není na odpis. Pittsburgh rok co rok předčívá očekávání, že už vlastně jako máme tendenci je vždycky jako už odepsat, říct je starý Letang, starý Hobby, prostě tyhle ty chlapy Malkin, Letang, Crosby si vždycky stoupnou do té přesilovky a vždycky dají gola. To je prostě neuvěřitelný. A Letang v letošní sezóně opravdu otřepal trošku ten prach z té zašlý slávy, protože hraje velmi dobře i do obrany, což se podepisuje na jeho poměrně výrazně kladný plus minus bilanci. A jako Letang obecně je nejzodpovědnějším a nejlepším obráncem Pittsburghu v letošní sezóně. Hraje fakt dobře, proto jsem se ho vybral do týmu. Golmanem taky, on má i dost bloku. Má dost bloku, přesně tak. No a k němu jsem si vybral Morgana Rileyho a tam trošku risku. Už jsem si všimnul. Tam trošku risku. Že to příjmení, jakoby, vždycky řeknu ty i já řekneme jakoby dvakrát radši. Že nejdřív to jedno výsledem, pak to druhou. Protože já to nechápu, proč je to Riley, ale je to Riley. Jedno. Je to Riley. Ale řekl bych to Riley. Jo, taky bych to. Riley? Riley? Riley bych řekl Riley. A je to Riley, to je Riley. Jo. Je to Riley. Jsi to pochopil, dobrý. Je to Riley a říkal jsem trošku risku, no. Protože Riley není úplně nejlepší back, co se práce dozadu týče. Bývá hodně často kritizovaný fanouškama Toronto. No a právě Štírek, svojí, Mac Cukarello, víš? Za svoji defenzivní činnost. Tak tomu rozumím, no. Protože někdy jako zůstává rozum stát nad těma jeho rozhodnutíma v defenzivním pásmu. Ale když má puk na hokejce. Really? Ale když má puk na hokejce, tak je to takový čtvrtý útočník. Je to jeden z nejnáročnějších bruslařů mezi obráncema, má fantastickou přihrávku a prostě za těchto 30 dní si myslím, že ho ve svém týmu využiju. A já vyberu překvapivý jméno. Pravděpodobně bych asi mohl. Já bych neřekl překvapivý, protože ty výkon je skvělý. Skvělý. Naprosto zaslouženě tady. No jako nemyslím na ten měsíc, ale jako z celkový hlediska. Před sezónou bys nečekal, že budeš takovýhle hráče vybírat za sestavu měsíce. Rozhodně ne. Rozhodně tam byli tam hráči, který by se i bodově dali vybrat jako vejš, nebo který mají třeba větší přesah do přesilovky, ale já si beru McKenzieho Wiegera z Floridy. No, protože je nesmyslný úplně. Jakože fakt nesmyslný. Jo, ty narážíš. Ty vole, konečně odplata. Odplata, přátelé. Všichni jsme tady rozebírali můj tradík za Sikem ve Fantasy v naší druhé lize, kterou hrajeme vlastně proti sobě s těma týmama. A já jsem si, když jsem to koukal dneska, 21. února vzal McKenzieho Wiegera. Boom. Trefa do černýho. Nazdar, hotovo, šmitec. Je neskutečný. Číslička
15 zápasů, jasně, jenom 12 bodů v úzovkách. No počkej, to je na obránce, to není jenom, to je fantastické. Ale když tady porovnáváš třeba s Dagim nebo s Letangem. No Dagim má taky 12 bodů. Tak s Dagim, tak s Letangem, no. A kolik? 13. Se porovnáváš s Letangem, ne, 13. A Riley 12. Jo, okej, okay, no. Přesně oproti Letangovi hraje vlastně druhý housle. Jo, no, úplně hrozné. Ne, je dobré. Neskutečně. Je výborné. Je v plusu, hituje, blokuje. Měl i bod v oslabení teďka. McKenzie. Ty jsi to teďka řekl trošku jak hrstka, když prodává pse. Chcete McKenzieho? Je dobrý. Měli byste. Je v plusu, dělá body. Sice to není Letang, ale je dobrý, je roztomilý. Dokonce udělal bod v oslabení. No chcete ho? Chcete ho? Měli byste. A je nevím, jestli je osamělej. To jsem si netroufnul říct, jestli je osamělej. Myslím, že ne, když Panterům se prostě daří, takže ty nejsou osamělej. Nejsou, no. Ty mají společnost. Pokud prostě McKenzie Vigar je volný ve vaší fantasy lize, tak po něm šáhněte. Je hnedka. Je brutální. Je brutální. Golis? Golis. Já jsem vybral golmana Vancouveru Canucks. What? What, man? What did he say? Jo, však. Vybral jsem golmana Vancouveru Canucks, protože když se kouknete na výsledky Canucks za poslední dobu, tak tam je jedno jediné jméno, který je za tyhle ty výsledky zodpovědný. A to je Thatcher Demko. Protože ten tu kasu zavřel. On ji nejenom zavřel, on ji vyloženě zamknul, postavil přední betonovou zeď a ještě to zalil železem. Všechno. Ty vole. To prodáváš možná... To je prostě úplně nukleární kryt. Spíš co tam... Co tam Thatcher Demko vytvořil v tom brankovišti venku? Jako já jsem šel cestou prostě lidského přístupu srstky a vejsku. Šel tam armádní cestou tvrdý, vole, dřiny. Bunkru. Beton, bunkry, ocel. Já jsem to zabunkroval, tu branku. Protože Thatcher Demko 10 zápasů, 6 z toho vyhrál, 4 bohužel prohry, ale ty čísla... A bavíme se o Vancouveru, to tady jako chci vyzvihnout, protože Vancouver je tým, který jsme tady labelovali jako tým s nejhorší možnou obranou. A vlastně i potom, když se kouknete na ty analytické data, tak ono to tak odpovídá, jo. Že vlastně Vancouver hraje hůř, co se nějakých očekávaných gólů týče, než dostává. Než například Buffalo. No. Což je jako hůř než Buffalo? Say what? Hůř než Buffalo? Co to je za blbost? Ale je to tak. Akorát Vancouver na rozdíl od Buffalo má ten goaltending par excellence, prostě jednička s hvězdičkou, šlehačka s jahodama. Výborný. Prostě výborný. Thatcher Demko 95% úspěšnost zákroků a průměr obdržených gólů na zápas pod 2. Jako tady, kdybych měl klobouk, tak smeknu. Já kontruju samozřejmě. Dohodli jsme se tady, že mohli bychom vybírat ty obvious jména a Andrej Vasilevský by se zasloužil, protože v minulém měsíci si připsal 3 čistý konta, 2 byly v řadě vlastně. Což je neuvěřitelný v dnešní NHL. 3 byly v řadě. Byly 3 všechny v řadě? Já jsem to vytěsnil, protože už ho nemám v fantasy. Už si to nepamatuju. Už to nechci zapomenout. Už si to nechci pamatovat. Když si říká každý, zapomeň. Máš pravdu, všechny 3 byly za sebou. Všechny 3 byly za sebou. Máš pravdu. Ale... A dneska hraje znova proti Dallasu, takže počítám další čistý konta. Nebude nic. Ale Alex Nedělkovič je muž, se kterým jdu. Protože tenhle ten fantom, líbí se mi takhle hráč, který vlastně vyskočí natolik, že to není kometa na 2 zápasy, ale že si udržel přes celý ten měsíc, i přesto, že nastoupil do 7 zápasů, vyhrál 5 a má čísla, no vlastně třeba průměr gólu na zápas má lepší než Thatcher Demko. Ale Carolina Vancouver. Jasně. A méně zápasů i to cením, souhlasím, cením. Jako. Ale furt je to hráč, ale který vlítnul do NHL opravdu, no ne vlítnul, prostě díky zranění Petra Mrázka, a.k.a. Mražáka, dostal tady tu příležitost a opravdu jako zamotal hlavy, protože se teďka řeší, co vedení Caroline udělá po tom, co se Mražák vrátí, jestli bude dvojka Reimer, který tu šanci nechytnul zdaleka tolik jako Nedělkovič, co vlastně se bude dít dál. Já jdu s Nedělkovičem, protože ten je teďka zatraceně hot. Rychlej recap, no. Sestava Denny. DeBrincat, McDavid, Zuccarello, Dougie Hamilton, McKenzie Vigar a Alex Nedelkovič. Sestava Siki. Sestava Siki je Kirill Kaprizov, Saša Barkov, Mark Stone, Chris Letang, Morgan Riley a Thatcher Demko. Jako dejte nám jako zase. Hashtag Team Siki, hashtag Team Siki.
Hashtag Team Siki, hashtag Team Denny. Dejte nám vědět svým hlasováním a my uvidíme, kdo to poskládá líp v tomto měsíci. Myslím, že to jsou hodně vyrovnaný sestavy. Je to vyrovnaný, ale počítal jsem minule. Cože? Jsem počítal minule, ten komentář. Ty jsi vyhrál, jo? To je blbost. Pojďme v této sérii pokračovat, přátelé. To přepočítám. Já volám po přepočítání. Ne, myslím si, že teďka máš poměrně velkou šanci, protože jsem nešel cestou obvious věci, jako je Vasil, ale trošku jsem tam šel s tím Neilkou. Jo, máš pravdu, že jsi trošku zariskoval, tak jsi vybral Conora McDavida. Šel jsi cestou prostě nejistoty. No, počením na tobě, že se nebojíš zariskovat. No, nebojím. Mackenzie Wigger. Ale máš Conora, jo? Zase. Be alright. To je trapný. Čau. Čau. Jdeme na divize?